Omluví list. Omluví list, který otec falšoval Máte podpisy. nůžky? My jsme ho roztrhli. A co děláš ty? Balím jointa. Jointa. Počkej. A teď schoří. Ahoj. Schoř. Ahoj. Omluvným listem, už mi pálí ruka. Přidáme trávu. Ježíš, to je teplo. To je prča. A omluvenky jdou do piče. A Žákovský jsme nevzali. Tak vždycky uhasí dává. Jako mám do třetíáků. Ale víš, ty razítka, ty jsou pravý A jak a to ty voní? se pálí. Cítí to to? Pojď natočně tam taky, já chci být natočená tady s Járou. Járo, pojď. Natočíme se. Já potřebuju filtr. Kde máš to leťák na hlavě? Járo! Tady mám. Čelenka. Dele. Jo, počkej. Všichni. My se nefotíme, my se natáčíme. Ale Já vím. Jo, dobrý. To je omluvňák. Hoří. Zavolej tvý mámě, že jsi spál v omluvňák. Zavolám, že jsem neměl ani jednu omluvenku.